Jsem majitelem aukční síně. Na otázku, proč jsem katolík, bych uvedl asi dva podstatné důvody. Ten první, že mi to dává k dispozici poměrně jedinečný logický systém, který už 2000 let více či méně dobře funguje. A hlavně nabízí to odpovědi na spousty vtíravých otázek, které se člověku dnes a denně honí hlavou. A ty odpovědi už 45 let shledávám pravdivými. A to je pro mě dost podstatné. A ten druhý, daleko asi podstatnější důvod pro mě je ten, že tím základním zdrojem mé víry je evangelium a v něm nacházím církev jako skutečně Kristem zřízené mystické Kristovo pokračování tady. A ona Petrovská skála mně připadne velmi podstatným pilířem. A katolická církev navíc mi dává k dispozici velmi podstatné nástroje onoho splynutí. Tím nejdůležitějším pro mě je nepochybně svátost Eucharistie. Takže to jsou asi ty nejzákladnější kameny, proč jsem já katolíkem. A nepochybně je možné, že někde v první třetině 18. století bych jim možná nebyl, to nevím, to nedokážu posoudit. Ale na prahu 21. století jsem jim velmi rád.